Takže ahoj, ahoj, já vás vítám od dalšího dílu ze hry League of Legends. Dnes to nebude středeční feed, protože na středeční feed nemám náladu. To bude normální hra. Budeme hrát asi ADC. Rozjedem to! Ty, co se provinili, čeká agonie. Rozjedem to! Takže stříhnu to a uvidíme se ve. Takže už se hraje. Jdeme. Koupíme itemy a jdeme jasně, na bot. Jasně, pojďme už střílet. Jdeme už střílet. Jo. Komaj supporta. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Asi. Spíš ano. Musel já nám jedu, nevím. Při vyhazování věcí do povětří neřeším následky. Tak. Ty máš nůž? Já mám kver. Hele. 30 sekund do zrození poskočí. Šokující! Six support. What the f... Polish support. Myslíš, že já jsem cvok? Počkej, až uvidíš moji ségru. Český dubbing je opravdu libový. Výhoda tří bouchaček? Nemusím se nikdy zrodili se v poskoci. Nosím spoustu pásku. Prostě jen tak. Ty vole, to je... Ten dubbing je opravdu lipový. Musím povědět. A už by to tady chtěla být tady být zájem, ale nejde to. Čečo si jak? Tak. Náboje! Náboje! Kdo potřebuje nějaký důvod? Chci důvod. Jinx? To znamená Jinx? Snad jasný, ne? Ty vole, co to je? Ale, co hroznýho by si tak asi mohl stát? Bože. Chovejme se slušně. Jasně, ještě to tak. Ty vole, je to dementního supporta. Nějaká poslední slova? Ne, prostě zemři a pak. Prolitá krev. Good job, to bylo pěkné. Je to taková hrubka, co ty na kraličku máš? Zatím to vyhráme na tom botu, to jo? Naprosto božího. Ale my se naši razí to vás, to je problém. Řekni si
přiletí včelka. Nepřítel, mám ty nejlepší úmysly. Poprava. Počkej, přemýšlí. Co jo, můžeme? To musím back. Už mi 100 goldů mi ještě chybí, ale... 3, 41, 9 a zážeš! No to... Kovový meč potřebuju. Tak to si nastane. Nekompromisní. To ne, já to prostě potřebuju. Prodám. Tak. Co kdybych měla zbraň? Jde na ten bod. Střílí další zbraně. Ludský kata. 7-0, dělo. Vyšetřit. Ty vole, já jsem se ospal jak prase na kameni. Nech tu turetu, opováž se tam střelit, ty svinucho. Všechno jde podle plánu. Vole, nemám žádné kryty. Sniper! Nápověda? Ani trochu. Tak. Jsem koko. Chyba, ale hrozně mi jsou ty creepy. Zachovejte pali! Jasnění. Pěkně. Jasně, jasně, pojďme už střílet. A tam s křičením si nepomůže. Nezastavitelný. No jasně. Ne. Překaženo. Nevadí. Spojenec byl zabit. Nasměl, počká, až budu mít flash. Tak vyjde, no nejde. Nosím spoustu pásku. Překaženo. Prostě jen tak. Jsem na cestě, vole! Jsem blázen! Ty vole, mám 30 creepů, to běžte do hajzlu, no většinu. Tak trapas. To vzdal. Počkej, teď řeknu něco naprosto božího. Tak řekně to naprosto božího. Aha, já vím, proč nemám takovou creepu, já se namaxuju kvečko. Chci projevit zájem, ale nejde. Tak.
Neříkejte to mě ostatní. Nepřítel byl zabit. Dvojzáře. Mám ty nejlepší. Podařilo se ti zabít nepřítele. Hele, Lucka. Máme fajn, že šlo ty creepové. Hodně. Všechno jde podle plánu. Máme to škripovat hodně, ale musím co nejvíc to táhnout. Musím. Caitlyn toto asi vzdala, takže šla fk, tohle je 1-5, ty vole. To je děz, ale. Při vyhazování věcí do pohledčí neřeší výsledky. Jdeme rychle tady na podobu, že jsou nějací creepové. Nějací creepové. Náboje. Tu. Ona ne. Co se budu soustředit na ty creepy. Jdu počítat do časy pršel. To si děláte prdel! Já jsem koko. Proč jsem najel toho ultinou do něj? Nepřítel byl zabit. Ach jo. Jsem říkal, že ho porazím. Kdo potřebuje nějakej důvod? Byla obrovská chyba. Z mé strany opravdu velká chyba. Bože. Počkej, přemýšlím. Tak jo, můžeme. Ať jsem se flashnul, no ty vole. Ale co hroznýho by se tak asi mohlo stát? Ty vole, to takovou chybu se dlouho neudělal. Jednou budeš muset zemřít. Počkám tu turetu už konečně. Moje pokoj. Onem. Dvojzářez. Je to taková trubka? Slzy na krajíčku má? Chovejme se slušně. Váš tým zničil věc. Hala. Vyjasnění. Překaženo. To se nám nepřítel. Hele. Dvojzářez. Nice. Váš tým zničil věž. A potřebuji pořád ty creepy. Jinx. To znamená Jinx. Snad jasný, ne? Reportněte vašeho pro AECčka, protože já jsem pro... Jajaja! Tak jo, můžeme. Já vím. Pojď to pojď, až nám to na tak spíš. Náboje! Ty vole, jak mi jsou ty ultiny, ty vole. Oh. Nezastavitelný.
Hele, top farma. Spojenec byl zabit. Dát. Myslíš, že já jsem cvok? Počkej, až uvidíš moji sejdru. Já taky kusu, že se to posereš. Nehybej se! Snažím se tě trefit. Tak, ne, back. Tady tak farma. Jsem blázen! Mluvám se, že jsem byl takový potichu, ale... Tak zvyklý už. Kolik budu potřebovat? To je vlastně levnější. Chci koupit tohle. A to mi nevyjde, ale... Nosím spoustu pásku. To mi nevyjde. Šokující! S tím, ale už doufám, že vezmu bučko. Není důvod se bát. Tak. Musír, vyletí včelka. Já jsem jí to chtěl nechat. Nepřítel byl zabit. Mě to chtěla sílou, ta mrtka. Zemi, dělám si zpátky. Tam než si čokle blbý. Trojka! Čtyř zářez! To hrozího jsem asi mohl překaženo. Tak a teď pojďte, žaludí. Ty byla pod nama ty creepy. Ach jo. Nevadí, já nech to vyhrám. Jasně, ještě to tak. Jdeme si nazbírat kila teďka, kile. Souflé. Je to taková trubka, co se na krajíčku má. Chci zaměřit na tady ty dva hajzlíčky, tím je tady nejvíc průvý. Kdo potřebuje nějakej dým? Já běž back raději, běž back. Yeah. Teď řeknu něco naprosto božího. Your mom. Nepřítel byl zabit. Dominance. Hey, your mom, vole. Mám nejlepší úmysly. Já jsem nasal you. Nepřítel byl zabit. Onem. Začínáš mě nudit. Spojenec byl zabit. Já to si srandu, ty vole. Nepřátelský dvojzářez. Ty vole, to je mrtka. Bože, já jsem chuj idiot, dvěňák.
Nepřítel byl zabit. Já mi furt utíkají. Co kdybych měla zbraň? Co střílí další zbraně? Malé farma. Já jsem tady úplně vytočený takový, že... Vole... Pěkně. Trojzářez. Co jsem to chtěla? No jasně, dělat paseku. Hone. Nápověda? Ani trochu. Já už to nebaví tahle hra. OK. Překaženo. Ty vole. Neříkejte to mým ostatním zbraním. Aha. Překaženo. Váš tým zničil věž. Váš tým zničil věž. Podle plánu, který mě právě nám. Váš tým zničil věž. Hele, já to si ukončit. Při vyhazování věcí do povětří neřeším následky. Jenom to pušnout, asi jo. Konečně, ale nemám to odkryt. Spojenec byl zabit. Váš tým zničil věž. Oni si nevšimli. Nějaký důvod. GG, VP. To byla rychlá hra. Takže doufám, že se vám toto, tento nudnej díl líbil. Tak to odběr popřípadně like a uvidíme se v dalších videí. Takže čus.